Zdravím všechny, ale především ty, co se dívá na tenhle devlog, moje jméno je Hentis a má se to tak, že nakonec mám nějaký skříplej nerv v těch zádech a bolí to fakt strašně moc. Každopádně dneska je 3. března, což znamená, že vychází Nintendo Switch a uvidíme, jestli ho v JRCčku naskladnili nebo ne. Já v to doufám a pokud ne, tak... Kámo, nějak zasekli render, píše to 0,0 a 85%, ale... Nejde to a já potřebuju kartu, protože koukejte, co přišlo. Switch. Kámo, Switch jak něco. Switch, Zelda a kryt na to tady. Zelda je úplně epický, kámo. Ale ten Switch, to je tak boží. Nice, kámo. Prostě koukejte na to. Tak na tuhle krásku jsem si půjčil kolik? 6,5 tisíce. Jo. Ale v dubnu, nebo takhle, nejdíl do dubna to splatím. Přece jenom YouTube money, YouTube money. Každopádně Switch je epický. Ještě jsem netočil unboxing a už jsem si to musel rozdělat, koukejte, jak je to obří. Ale podívejte se na porovnání Switche a Wii U ovladače. Prostě vemte si, že tohle je ovladač a tohle je prostě konzole. Tohle je jenom ovladač. To mě prostě hlava nebere. To je boží. No nic, já to nemůžu zapnout, nemůžu s tím nic dělat, protože potřebuju to mít na videu. A já to chci už otevřít jak něco. Schválně podíváme se, jak je na tom ten render. A jako... úplně zrovna dvakrát nejvíc se mi nelíbí, jak je to tady steklý na 85%, tak to zkusíme dát cancel. A teď se ukáže pravda. Jestli se to vyrendřilo nebo ne. Alt Gro Delete. Tak to trdl Alt Delete, sorry. Rychle vypneme Vegasino. Zkusíme ho zapnout, jestli se to nevyrendrovalo, tak mě to nějak extra nevadí. Já prostě půjdu natočit ten unboxing a tohle vyrendruju večer, jo. Missing files? Cože? Jsi posral, ne? Control Alt Delete. Kámo, tak to nechci. Ne dík, ne dík, já ti dám missing files, no nic, já to jdu teda natočit. Switch boží, je to první konzole, kterou mám v den vydání, takže jo, jdeme na unboxing. Mám po unboxingu, teď se snažím napojit na Nintendo eShop, píše mi to enable, to display page, recent, tak ukáž brácho, ukáž, prosím, tady vidíte. Že se to načítá, je, má to rozmazáné. Kámo, já nevím heslo. Já už jsem se nepřihlasoval na Nintendo ID, tak přes rok, přes dva, cože? Já nevím heslo. Omlouvám se, že dnešní video bude trošku kratší, ale furt točím nějaký záběry do videa o tom Switchi, který bude snad tak do pár dnů. Nakonec teda unboxing vydám na hlavní kanál, protože vám se to brutálně zalíbilo, jak jsem tak pochopil z vašich ohlasů. Dal jsem na Facebook hlasování, jestli to chcete na hlavní nebo vedlejší kanál. 34 z vás chce na hlavní, jeden chce na vedlejší, takže kámo, to jde na hlavní. A když jim tak přemýšlím, tak momentálně renderu Mario Kart 8. Tamto video už mám vyrenderovaný, takže já ho teďka půjdu uploadnout. A potom, až se dorendruje Mario Kart, tak ho dám uploadnout, uploadnu a dám stream ze Zeldy. To bude nejlepší Nintendo večer světa. Ale tentokrát nebudu dávat záznam, protože ze Zeldy se chystá video. Takže jo, z toho nebude záznam, bude neveřejný, ale nebude z toho veřejný záznam. Jo, doufám, že to chápete. A furt jsem nesestříhal devlog, furt jsem ho nevydal. A bude to trvat ještě minimálně 37 minut. Než budu moc ho jít se stříhat. To je hrůza. Až teď za 5 minut, nebo ne, je 5 minut po 9. hodině a až teď se dostávám k stříhání včerejšího dayvlogu. Jo, mohl bych přestat s tou mojí leností, když přijdu ze školy a mohl bych začít trošku zase upřednostňovat ty dayvlogy, protože se mě poslední dobou začali bavit a vás taky baví, takže lajkujte a odebírejte. A čau. Já budu teda se stříhat. Dayvlog je konečně uploadnutý 5 minut po 10. hodině večerní.
momentálně tady streamuju Zeldáka, jo, je vás tady asi 500, což je super. A já jdu pokračovat ve streamu teda. No nic, každopádně už je 10:45, což znamená, že mám po streamu. Stream byl v pohodě, asi 1000 likeů tam je, bylo tam průběžně tak 500 lidí. A já jdu teda spát, takže se uvidíme zítra a čahoj.